Lukáš Kájo, Kája má první. Maší. Padl jsem trošku do spárava. Jsi si vzal tak, výborně, taky máš první. Uděláme, provlečeme ji a obrátíme to. Tak, všechno. Takže ji taky mám. Tak, všechno to musíme obrátit. A kam jsme dali tu výplň? A tamhle na stole. Když jsme to protáhli, tak to můžeš to být, Bašiku, úplně dole. Úplně dole. Tak, nacpeme dovnitř výplň. To asi si Kájo trošku přehnal. Tak. Máme to tam, Bašíku? Pozor. Ještě možná kousek se zvůrku. Dobře. Tak, musí to takhle být přesně po povrch. Doprčit. Aby to tak trochu vysunulo. Nevadí. To potom doopravíme. Nalepíme nos. Tak, kde jsi tam lepidlo? A nalepíme nos. Výborně. Kájo právě rozstříhá čepici asi, si myslím. Máme nos? Bomba. Ozdobu na čepičku, výborně, rychlá práce, perfekto. Super, láska. Děkuji. Jo, jsem se spál. Ašik se spálil. Kája dodělá ten. Dobroš, Kájo, super, hezky jsi to zastříhal. Perfekto. Na obvod celé čepičky, teďka to budeme kompletovat. Na obvod celé čepičky dát lepidlo, hodně lepidla. A dáme to na šišku, aby jsme měli skřídka. Pořádně přiděláme a ukaž mi ho. Výborně, a máme skřídka. Teďka Kája. Tak Kájo, taky na obvod celé čepičky a si dáme lepidlo. Jde si tomu možno udělat nožičky, ne? Můžeme, ale to teďka dělat už nebudeme, jo? Zase příště uděláme mu nožičky, když chceme. Tak Kájo, na obvod celé čepičky uděláme. Dáme lepidlo. A myslíme potom na to, že sob bude na... To nejde. No a jeď. Ale jde ti to. Tak ještě jeď. Super, stačí. A honem to přidat na tuto. Pozor, sob má být nad. Neobráceně, Kájo, obráceně. Tak. No tak ještě jednou, nos měl být nad tím. Kamarád navždy se jmenuje jak? František. František, Karlův kamarád navždy? To je pan nevím, dobře, skřítek nevím. Super.